že když můžou český otužilci otvírat sezónu jako otužileckou, tak si myslím, že český neutužilci by měli předtím ještě uzavřít sezonu plaveckou. A ač je 7. listopadu, tak si myslím, že to je přesně ten správný termín, jako kdyby se měl člověk naposledy vykoupat a uznat, že už přestává být počasí na to, aby se tato kratochvíle provozovala. Je to tady takový trochu. No, teplý to není. Ještě nejseš u nejhorší party. Vidíte na močení. Já bych řekl, že? Hlavně si to nekarbuj, tohle to bývá studený. Paní učitelko, horáček se topí. Raz, dva, tři. Stačilo, jo. To se musí trošku aklimatizovat, stačilo na to. Ale myslím si, že za první ročník to opravdu stačilo, jo. Já jsem si říkal, že ti budu muset stopnout, jak dlouho tam budeš. Netušil, že ani nestačím zapnout stopky. Každopádně to bych chtělo potlesk, no. Samozřejmě. Tyhle, je to studený. Referum. Ještě nějaký jako zhodnocení situace na závěr. No tak snad jenom to, že samozřejmě nepovažuji tento výkon za vrcholový, ale začátky jsou těžké jako v každé průkopnické činnosti a příští rok to už určitě bude minimálně ještě pár temp na znak. Takže zdraví.